20 minut hrajem. Asi za 20 minut hrajem, výborně. Výborně, Pepíku. Adzi, já ti taky něco řeknu. No. Jediný člověk, který v tomhle kraji pořádá muziku, je ten pán, na kterýho teďka míříš kamerou. Tady ten, jmenuje se... Jediný člověk, který jmenuje se... Open airovou a je to... Kraj.
JD Bass! Ale co? Studnice! Jungle Radical Crew! Řekni balón! Ne, balón! Balón! On je za stromem! On je za stromem! Balón! On je za stromem, tady je balón! Řekni balón! To je domluvený! Jo, to je domluvený! Kolik to stálo? Balón! A ještě kde je balón? Ještě je domluvený, že jakmile tady bude nad tím obzorem, tak vyboukne. A napíše do studnice Dramopener. Bude žebrová vata. Jaký máš názor na žlutý balón? Super. Super. Pokud vybouchne, tak je to pořád. A jaký máš názor ty? Já si myslím, že to všechno domluvený a stálo to těžký prachy. Ty prachy máme však, to je jasný. Jo. No, jaký máš balón? Sranda musí být, lidi nic nevylezlo. To jsem si pohlídal, to vypadá dobře.
now you suddenly look like you got some clay. Come on.
Budeme